Darek, Svině Leklá, Ryba, Páni a Rámové, vítám vás u dalšího Live Motherfucker streamu, a.k.a. Carlos je zlej, americký. Půjdeme hrát, půjdeme nesrát, ne? Ty vole, a kurva, jsem tady sekle jako kot, to teďka akorát budete vidět, tak chytám berserkra věčně. Jinak je sobota, 17.42 hodin. Takže si pěkně hodinku, možná hodinko nějaký drobný, zastreamujeme, pokecáme a pak si můžete užít i sobotní večer, stejně jako já, půjdu, vole, čumět na Harryho Pottera a žrát kokirák, kokot! A tak dále. Dva nejmenovaní žaludí, nějaký, myslím, že jak on se jmenoval, Adolf 113 a ještě nějaký pičus, o mě natočili nějaký videa, kde říkali, jaký jsem lhář, podvodník, feťák, komunista, že mám dvě tváře, 4 ruce, 5 prdelí a takové věci. A já se na to tedy natočil let stol a tam právě se dozvíte všechno, prostě co jak je. Veliká sranda je ovšem v tom, že já jsem to video viděl na YouTube, poslouchejte. To video má asi 18 minut nebo kolik, tak nějak. Za 5 minut, ani ne, jsem tam měl 15 dislike. 15 dislikeů na hulváta, prostě za 5 minut, co jsem to tam dal, vole, mrt, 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 prostě pstruhovci a tady tihle borci jebá jak hajzel, dislikeů jak kokot, vole, víc dislikeů než lajku, prostě úplně jsem z toho psychicky na dně, asi spáchám sebevraždu tady v přímém přenose na hulváta. Ty dislikeů, je to velice vtipný. Páni a dámové, teďka ne, pokud koukáte na živo, samozřejmě, pstruh army, no, přesně jak píše Vivek z 2001. Podívejte se na to video, let's talk, teďka jmenuje se to Hate Show na Carlose a že jsem ten komunista, lhář, beru steroidy a takové věci, já nevím, jak se to přesně jmenuje, to je jedno. Ale podívejte se na ty dislikey, jako rozumíte, mě to úplně jedno, hlavně to bude clickbait, jo, takže si prostě vydělám nějaký prachy, jo, YouTube money, vole, pohoda, lahoda, nebudu lhát, nikdy jsem nelhal, samozřejmě i tohle mi pomůže, protože to video mi určitě asi nějakou stovku očividně viděla. Ale fakt prdel je, ty dislikey neřešme, OK, prostě jich tam jak najebanejch, ale s tím jsem musel počítat, logické. Co je ovšem prdel, tak ty komentáře pod tím. To je nějaký borec, fotka pstruha. Nějaký jiný vocas 03, vole. Další vocas, vole, nějaký borvaň 03, no prostě ty ryby. A tihle mi tam píšou, vole, takový mrdy. A přitom ani nevím, proč to video vůbec nebylo směřované jako na pstruha. Ani jsem se tam, myslím, jednou jsem tam, nebo já jsem se tam o něm ani nezmínil, jako v těch 18 minutách. Jsem ho podle mě akorát jednou jmenoval kvůli něčemu. Jinak vůbec jsem o něm nemluvil, vůbec. Tam naopak se mluvilo o Aleši Bejrovi, zmínil jsem tam Tomáše Lukáše, Freddyho Kriegla a pstruha, ty vole, jako vůbec. Jo, ale samozřejmě je to logické, musel jsem s tím počítat. Ale je fakt jako vtipný prostě, jak do mě někteří borci rejou. Vesměs oni to jsou furt jedni a ty sami, jo. To je asi ani 4-5 borců a ti furt rejou. Pak tam jsou tací, kteří občas prostě se do mě obujou, jenom občas. OK, prostě nemají mě rádi, ale stejně se na ty videa podívaj, obujou se do mě, ale někteří pod každý video a jedou a jedou a jedou a nechápou ty kundy, že prostě mě to akorát jako, za prvé mě to rozesněje, fakt mě to pobaví a za druhé prostě, vole, větší sledovanost, více o tom mluví, super, vole, dělejte to dál, vole, úplně prostě, to je bomba, kurva. Až jednou ty internety zakážou, tak youtubeři nebudou mít co žrát. No tak to je jasný, kámo, že jo, to je jasný, vole. To je právě to, že mnoho tady těch jako borců, co mají 30, 50, 100 tisíc, 100 tisíc, vole, followerů a co vydávají častý videa, tak se tím živijou, že jo, což pro ně to, a samozřejmě YouTube nebo internety se nikdy nezakážou, jo, ale jako z tohohle hlediska, kdyby se fakt něco posralo, přestalo se třeba ty videa takhle platit, no, tak ti borci jsou v piči, že jo. Hello, it's me. Jakou hru? Ty vole, zas naschovávanou, kurva, to jsem hrál včera s dinosaurem, vole. Tak hrabe ti, nebo? To ses jako schoval, ty jsi jako retardovaný, nebo? Co s tebou je, ty parchante jeden? Kristova noho, vole. Ej, ty jsi normálně naprcanej nějakej, kluku. Ej. Ej, jako, kluku, jako, já nevím, kurva, co mám s tebou do piči dělat. Hej, nemám ho tou sekerou taky jebnout třeba po hlavě nebo něco. Mrdá na tebe. Kurva. To, to už stačí, jo? On mi něco dal, si mi nachcal do ruky, nebo nevím, co to bylo. Píč, co to je za snoba? To je nějakej snob, ty vole, potápka. Snobovská potápka tady, hardcore, vole, si to pičo potopil, tam umil se úplně na hulváta. Ty vole, tady válčijou s tím.
s bobrem, nebo s obrem, nebo co to je. Ej, tak kámo. Kurva! Jsem na mě otočil, jenom mě jebnul, vole, a jsem tuhej, OK, piči, vole. Ti, co mě sledují, tak doufám, pevně věřím to, že to ocení tohle video, a pro ostatní, ať si, vole, pičo, vykouřej prdel třeba, nebo já nevím co, kurva. Ty mě nemáš rád, protože seš černej, nebo... Co je, vole, bere? A ten nebyl je kurva nesmrtelnej. Sorry, rip sluchátka, ale... Pičo! Ty vole, reverant jak hajzl! Kde je DiCaprio, když ho potřebuju, vole? Kurva. Pičo, já jsem za starý podsaď. Do prdele! Zdravím, Carlos. Carlos, ty se dovedeš rozvášnit nad těma dětskama, ale tak ani ne, jako víš co, já jsem úplně v pohodě. Někdy by já, když se naseru, tak to byste poznali, vole. Já jsem se ještě na streamu životě nenasral. I když u toho Battlefieldu, když jsem tam ničil ten tank, vlak, no tak to už bylo Edge of Darkness. Ale, že jak jsem nasranej, tak to lítaj kundy piče, jako a co říkáš na perník? Měl jsi někdy a dobrý, hele, jako pardubický perník miluju. Žral jsem ho furt. A pokud myslíš pervitin, tak jak říkám, já jsem zdrok, měl akorát, vole, Mariánku a tím to hasne. Máš vůni Mariánky, nebo jak se to zpívá, že jo? Píčo. Co to za to prdele bylo? Get rek. Píčo, prečo? Tam nějaká prostě kulatá čurákovina do mě jednou jebne a já umřu, vole. Prostě potřebuji aspoň jeden level nahonit. Potřebuju nahonit jeden level, ale když jsme u toho honění, no... Koupám, že tady máme v těch lidí, co mě sledujou. Ty uchyla! Vydrbaný! Osama, čau Carlos, hele, vypadáš špatně na... A tak ti nabízím sponzorik na steroidy, vole. To je prostě pičo, to nemá chybu, vole. Tak ti nabízím... Tak ti nabízím sponzorik na steroidy, vole. Ne, piči tady už, já mám normálně slzy v očích, vole. Tak ti navizím sponzoring na steroidy, vole. Myslíš, že by si v souboji dokázal porazit pstruha? Upřímně si to nemyslím, upřímně si troufnu říct, že to vím, že bych ho porazil. Ale netvrdím prostě, že jo, ale prostě jsem tím přesvědčený. Tím neříkám, že ho porazím. Já osobně jsem tím přesvědčený, že bych ho porazil. Ale třeba to tak není, třeba by mi dal do držky, třeba by mě sundal, zavraždil ukous nohu nebo něco, nebo nevím, jak se pstruhové mlátěj. Čauky, Anetko, ukáž kozy. Ale jinak teda, hele, kdyby Anetka ukázala kozy oši, to byste se asi divili, jo. Aleš 3-2-1, ty máslo, mám 20 rokov a nehovor mi děcko, lebo by som ťa vyfajtoval. Aleši, si dítě, si kinder, švajne, rajne, lajne, kokajne a prostě pokud nejsi dítě, tak se tak chováš. Ale 3-2-1, žilatost by byla úplná na jiné úrovni a kumáš ty sypač. Fotku nebudem dávat, aby jsme ju nezneužili, ale upozorňujem vás, že formu mám 3x lepší než on. Ale nepovídej, ale no, no, no ale Alešku, no nepovídej, no, no, ale ty jsi takovej kokot. Hele, ale víš co, já ti to přeju, teďka to, co ti tady ti lidi budou psát, vole, jaký jsi prostě retardátor, jo. Hele, ty si to zasloužíš, vole, jo, fakt, ale hele, upřímně, jsi mi teďka fakt zvedl náladu. Jistě všetci víte, že mě sedou nějaký věci ohledně báb a podobný pičoviny, ale teďka se vám fakt dobře, jako, hele, Aleši, díku, vole, jo, to je, žil na to 3x lepší, vole, natural, sypač, a.k.a. vole, pičo, glutamin si sypu do očí a do análu. Hele, fakt díky, Aleši, fakt díky, vole, fakt si dobrý. Hej, koko, ty jeden zlobivej, či. Formu máš lepší, max tak na vagině. No víte to, a to je přesně to, že jsem tomu Alešovi ten ban nedal, protože, vole, to je bomba prostě. Už si zkoušel to porno na virtual reality, hej kámo, ještě ne, to musím nějaký stáhnout, nebo já nevím co, ale vím, že je prostě i to porno na ty brýle, na tu virtuální realitu. Tohle, jak teďka slyšela určitě ta jedna nejmenovaná slečna, tak se mě bude chtít něco na to podívat, je mi to úplně jasný. Ale ještě jsem to kámo neskoušel, ale jako budu to chtít zkoušet, jako neříkám, že ne, jako zajímá mě to, jak to bude vypadat, vole. Počkej, to je ten borec Adolf, keci, tak to chci vidět, vole. Hej, to si děláte srandu, že je to on. To jako vážně nebo ne, ale já to ukážu, když ono to, ono to nevidíte, kurva, ten... Čo vidíte?
Hej, to je prostě nějaký pičo dědek, vole, 68 letej, vole. Hej, to si děláte prdel, že je to on, tomu nevěřím, že je to on, jako jestli jo, tak hoši, tak to je hotovo, vole. Tomu nevěřím, že je to on. To by bylo moc krutý. Hele, jinak Aleši, Aleši 3-2-1, měj se, čau. Tak, Aleš 3-2-1, papa. Aleš, proč jsem to udělal? Protože můžu. Tak, máme od Aleše klídeček. Protože jsme mu dali, báneček. Dobrý. Tak, o jednoho kriplamin. Kunga Karos, péčko na virtuální realitu jsem zkoušel, ale jsem jediný, komu se to nelíbí. Přijde mi strašně nepřirozený, že nedokážu skoordinovat ruku s její pusou. Po případě vagínou a navíc pořád jiný pocit než pusa nebo vagína. Tak samozřejmě o tom to je, jo, ale kdyby to byl stejný pocit, no tak ženský vymřou, to vám říkám, že ženský vymřou, vole. Co to tady máme? Čo jabkou, vole? No dívej, gabkou, vole, už je tady, kurva, dějte se, vole, jeho bratranec. A jinak lidi, já proti němu absolutně nic nemám, prostě, jako, absolutně. Mějte se, čau, čau.